Ešte! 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 Happy birthday! Happy birthday to you! Nedáš ty sám? Já to nedáš ty sám. Pojď, kde je ručička? Dej ručičku, se mi povědí. Jo. Potom to dostaneš. Já nevím, jak ročík bude pijaný. O štěstí, zdraví, lásky a miluju tě. Lásky, vole, že ona je malá. Co se říká, jo? Thank you. Wow. Co to je, Mio? Ona může aj čurat. Tak, ok. Mio. Vejbrz vám. Vejbrz vám. Ukaž jim to čiči. Ukaž jim to čiči. Něký to je. Wow. Já si rádi jenom do čiči. A koukej, Mio. Mirko, koukej na barvičku. Popomala. Jo, tady máš aj trailer. Tady máš trailer. Mama kuračila. Rozhadzujem peniaze na pekné veci, na kabele, okuliare, na prstene, reťazky a v nich kamene. Čo mám robiť, keď mám tak rada špedí? Rozhadzujem peniaze na oslavy, na bašavely, rodine a kamošom kúpim všetko, čo na